Tak, čau čau všem, vítám vás u dnešního videa. Nebojte, nezbláznila jsem se, nemám ani covid, ani nejsem v izolaci. Jenom jsem vám chtěla ukázat ještě do mý sbírky Metallica, co jsem vám minule ukazovala, asi ve dvou videích. Tak tohle jsem zapomněla ukázat, roušku, já ji sundám, kde se mi zamlžujou brýle, jo. Takže mám takovouhle roušku, tu mám asi 2 roky. Jo. To už se moc dneska nenosí, jenom, že jo, když zase přijde nějaká mánie covidová, tak k lékaři, jo, nebo tak, protože respirátor to na mě nikdo jako nedostane. Jedině Metallica, protože jsem blázen do Metalliky, jo. Takže takhle, Metallica rouška. Potom tady mám, to už mám asi, no, nějakých 5 let samolepku, ale nevím, jestli ji uvidíte, možná, že jo. Je teda bílá, protože já mám černou elektrickou kytaru. Tak jsem přemýšlela, že bych si to na ní nalepila, ale nelepila jsem to, nebudu ničit tu kytaru, ne, nebo ne, že bych ji ničila, ale nějak se mi nechce. Takže si ji schovávám, myslím, že to bylo z AliExpressu nebo z Wishe, teď už jsem to tam neviděla, určitě se to dá sehnat i u nás tady v Čechách, na českých e-shopech, nevím, metalových, nevím, neskoumala jsem. Ale schovám si ji třeba na jinou příležitost, říkám na tu kytaru, jako bylo by to tam hezký, ale... Nechám si ji. No zase, kdybych si to dala na auto, tak nevím, aby to nikoho nedráždilo, aby to nikdo nepoškrábal nebo něco. Známe lidi, že jo, lidi jsou zlí, někteří teda, neříkám, že všichni. A byla by dobrá to i černá, no, sehnat černou samolepku, ale nevadí, takhle. No a na co jsem čekala, furt jsem otravovala paní v trafice, furt jsem jí volala, i když mi to paní skovala od pulťák, tak tuhle tu edici, co vyšla z Planet Metalu, je to, vyšlo to vlastně jako druhý, stálo to 150 korun. Já teď nevím, kolik jich tam je, kolik jich bude. Je to, myslím, že to vychází jednou za 14 dní. Mě zajímala jenom Metallica. Jo, první vyšlo AC/DC. Druhá jako Metallica jsem ráda. To AC/DC, to první stálo 49. Tady to stálo 149 a pak se to stupně nějakých 279 korun. A jako ono každých 14 dní kupovat za necelý 300 knížky. Nevím, jako pro mě je to hodně a hlavně já jsem chtěla Metalliku, jo, ostatní jakoby kapely mě nějak nezajímají, jako poslechnu si, to jo, neříkám, že ne. Takhle, mezi náma já neposlouchám jenom Metalliku, já si poslechnu třeba i taneční hudbu z diskoték, jo, co bylo v 90. letech, pop, rock, jo, nemám s tím problém. Třeba i vážnou hudbu, někdy je to jako pěkný to poslouchat, ale chtěla jsem jenom Metalliku, takže jsem šťastná, dneska přišla, no dneska je čtvrtek. Samozřejmě počasí mi zase nepřeje, protože vždycky, když chci natáčet video, tak buď je zataženo, nebo leje. Teď momentálně leje. Takže tak, no, ještě jsem se, abych pravdu řekla, se do ní nekoukala. Jo. Já jsem vám to rychle natočit. No, asi to budou, že jo, ty jejich začátky. Jo, tak já jenom ukážu. Ukážu jenom něco zběžně. Stránek to má kolik? 60, ne, víc to bude mít stránek. Možná nějakých, no, 63. A koukám, že v té třetí tý v edici vyjde Iron Maiden. Taky jsou dobrý, ale říkám, já jsem chtěla jenom tu Metalliku. No, je tady, koukám, že je tady i jakoby fotka Slayer, ty jsou taky výborný. A nevím, jako... Říkám, ještě jsem ji nečetla, jenom jsem vám chtěla udělat takový dodatek ještě jakoby do té mojí sbírky Metallica. Tu roušku jsem zapomněla minule, i tu samolepku. No, sešla se mi ještě dneska právě ta knížka, říkám, tak udělám takový kratší video. No a tady je jejich kompletní diskografie od roku 1983 až do roku 2020. Takhle. Jo, ale určitě ten, kdo miluje Metalliku, poslouchá, tak si to určitě už koupil, prohlídnul, přečet. No, já se podívám na ní až večer. No, tak abych tady s tím nelistovala furt, tak ještě takhle třeba, jo. Tady už jsou staříci, ale pro mě jsou furt mladíci, hlavně, že jim to zpívá a hraje. No a v dubnu se těším, já nevím, kdy 14. dubna vyjde jejich nový album, takže se strašně moc těším. Pár písniček, co teďkon jakoby pustili, tak jako, no, uvidíme. Některá se dá poslouchat, některá pro mě, já jsem takový, i když Metalliku miluju, tak ne všechny písničky si mi líbí, jo, ale já to mám takhle s každou kapelou třeba.
Jo, něco miluju víc, něco se mi absolutně nelíbí. Jo, zase nejsem takovej úplně takovej cvok, že bych poslouchala úplně, jo, extrémně celý album nebo to. Jo, prostě mám vždycky svoje vyhraněný písničky. No nic, tohle bylo kratoučký video, říkám, to byl jenom takový dodatek, jo, k sbírce Metallica, už nic jiného nemám. Minule jsem říkala, že chci si koupit ten baťůžek, no koukala jsem, že stojí, teď nevím, Metal Shop na, jo, Metal Shop, že stojí 1390, nějak tak, no plus pošta, že jo, tak to máte 1600. No, tak to se mi nechtělo dávat ty penízky, chápu, jako ten baťůžek, mě, protože je kvalitní, je značkový, mě vydrží teda, no mě by vydržel možná celý život, jo, pokud se, jo, jakoby nerozpářou, nebo neudělá se někde díra, nebo ty popruhy, jo. Ale myslím si, že u tady těch kvalitních ne, že to je opravdu dobře odvedená práce, ale nechtělo se mi teď dávat penízky. Přemýšlím, chci to už delší dobu, že bych si nechala udělat tetování, že jo, tady mám vlastně tu metaliku, to jste viděli minule, tak abych to tady znova neukazovala. No, přemýšlela jsem, že bych si dala ještě na jednu stranu. Já nevím, jestli si mám dávat to samý zase, abych nevypadala jak cirkusačka nebo něco jiného. Mám stažený obrázky, kde mám nějaký, jakoby, co by se mi líbilo, ale většinou je to jakoby na lítko, že ta fotka je větší. Nevím, jak by to vypadalo v menším. Jako, jo, já tu ruku jako, jo, to vidíte, já to nemám nějak silný. A nebo sem něco, no, jako prostě s nějakou tématikou metaliky. Takže popřemýšlím o tom, takže asi nejdřív bych to tetování. No a ten baťůžek, ten počká, já tady mám potačkový, ten jste viděli, myslím v tom prvním díle o Metalice. No ale je takovej jako, ten styl toho baťůžku se mi až tak moc nelíbí. Mám jiný vyhraněný styl, tak každý máme nějaký styl, že jo, někomu se něco líbí, někomu ne. Uvidíme, uvidíme, jo. Říkám, zase to jako nějak nepospíchá. Uvidíme časem. Tak jo, já doufám, že se vám dnešní video líbilo. No, děkuji vám za zhlédnutí. No a kdyby se mi zase něco naskytlo, jo, od Metaliky, tak vám zase udělám, to už bude, to je třetí, tak bych vám udělala ještě čtvrtý. Ale to možná až časem, jo, takže se mějte moc hezky. Přeju vám hezký den, i když dneska je teda uplakenej. No, opět vám děkuji za vaše odběry, za vaše lajky, za vaše komentáře. Mějte se hezky, ahoj.